V barvách španělské vlajky, tedy žluté a červené, s nejrůznějšími fanouškovskými předměty, vyrazila téměř stovka dětí ze základní školy SNP podpořit svůj tým. Děti adoptovali španělský basketbalový tým a na fandění se připravovali už několik týdnů předem. Proč jsme adoptovali Španělsko? My jsme škola, která je zaměřená na výuku cizích jazyků, španělštinu tedy také učíme, a protože v rámci programu Erasmus jsme dlouhodobě partnerem se Španělskem, nemohli jsme si vybrat jiný tým. Do podpory španělského týmu se zodpovědně zapojili nejen děti a pedagogové, ale také rodiče. Těsně před utkáním svého týmu si dali sraz před arénou, doladili formu a ještě nanečisto vyzkoušeli chorea a pokřiky. Pak už se děti vrhly fandit Španělkám na ostro, přímo do kotle v hradecké aréně. Španělky navíc patří k jasným favoritkám šampionátu a chtějí si vzít zpátky titul, o který přišli před 2 lety. Takže fandění je pro ně dost důležitou součástí na cestě k vrcholu.